Ahoj, já jsem Tomáš. Ahoj, já jsem Martin. A dneska bychom s vámi rádi prošli takovou kuchařku infrastruktury, tak jak o ní uvažujeme, jak s ní pracujeme v Česko Digital. My jsme se rozhodli tady ten seriál videí začít právě infrastrukturou, protože to je jeden z nejčastějších dotazů nebo jedna z nejčastějších témat, který řešíme třeba s projektama, který se dějou v Česko Digital. Infrastrukturou myslíme třeba to, kde a jak běží databáze, to, kam se nahrávají data, kde a jak běží, nevím, třeba CDNka a tady tyhle ty věci. Takový klíčový princip, který pro nás důležitý je, aby všechny věci byly pokud možno v rámci jednoho repozitory na GitHubu. To znamená, aby jedno repo na GitHubu obsahovalo, dejme tomu, frontend, backend i infrastrukturu najednou a aby vlastně tím, že si někdo třeba převede k sobě tohle repo, tak aby vlastně dostal všechny ty tři věci a mohli jsme snadno ten projekt třeba předat té mateřské organizaci. Ještě jsme nepředstavili, to asi nepůjde se tomu vyhnout, tohle je Beata, která tady bude s náma na infrastruktuře pracovat. A ten důvod, proč vlastně takhle mocně sázíme na GitHub, je prostě hlavně to, že s ním umí, většina lidí ho zná, umí s ním pracovat, je tam nějaký nízký práh interakce a je super, že díky té jejich automatizační platformě GitHub Actions se dá spousta z těch věcí, které běžně děláme, automatizovat, což vám ostatně dneska ukážeme. A teď se můžeme asi pustit teda do konkrétního příkladu. Když budeme mluvit o té infrastruktuře, tak pro nás jako klíčovým nástrojem pro práci s infrastrukturou je Terraform, což je nástroj, který umožňuje vlastně deklarativně popsat tu žádoucí infrastrukturu v takovém jako kódu a pak vlastně přímo tady tu infrastrukturu vytvořit u poskytovatele, kterého si vyberete. V našem případě to nejčastěji jsou to Amazon Web Services nebo familiárně AWS. Já k tomu ještě ve stručnosti dodám, proč jsme si vybrali zrovna GitHub. Ze všech těch nástrojů na GitHubu je největší komunita, kterou využíváme víceméně většina open source softwaru, se vytváří na GitHubu. Další výhody jsou, že nejvíce z těch nástrojů transparentní, že víceméně všechno, co se v tom open source děje, je veřejné a jednoduše veřejně přístupné. A taky v neposlední řadě to, že většina nástrojů a jejich premium je pro open source projekty zdarma. Tady ukážu ve zkratce, jak teď vypadají naše projekty v Česko Digital. Máme jich tam spoustu a víceméně všechno, co děláme, tak je na GitHubu. My budeme pracovat s projektem InfraDemo. To, o co nám jde, je ukázat celou pipeline té infrastruktury. Nejít do hloubky, což znamená neřešit konkrétní věci, co deployujeme, ale na minimálním příkladu si ukázat vlastně kompletní cestu, jak ten GitHub a Terraform používáme. Teď bych rád ukázal, co to je Terraform. Terraform je nástroj společnosti HashiCorp a jeho cílem je deklarativně popsat infrastrukturu v kódu a pak se zeptat Terraformu. Terraforme, co se musí stát, aby jsme se do tohohle stavu popsané infrastruktury dostali pro různé providery. My v Česku Digital pracujeme s AWS, ale je to možné pro víceméně jakéhokoliv public cloud providera, případně i nějaké menší providery, pokud mají plugin pro Terraform. My budeme tady používat AWS a plugin Terraformu pro AWS. Konkrétně tohle je nejminimálnější příklad toho, co Terraform může znamenat. Deklarujeme v souboru Terraform TF v nějaké podložce Infrastructure AWS v repozitáři soubor Terraform TF. Terraform už ví, že si má brát ty soubory. Když se podíváte na většinu repozitářů Česko Digital, tak tam najdete jako složku Infrastructure a tam většinou AWS pro ty projekty, které používají AWS. Taková naše naming convention, byste věděli, kde právě tu definici
najdete. Teď konkrétně k našemu minimálnímu příkladu nadefinujeme nějaké parametry Terraformu, konkrétně verzi 0.15.4 mám nainstalovanou u sebe na MacBooku a řekneme, že používáme provider AWS v nějaké verzi větší než 3.28. A řekneme pro ten AWS, že chceme fungovat v regionu EU Centrál 1, což je Frankfurt, pokud znáte AWS. Ten resource, na kterém si budeme ukazovat nicméně všechny naše příklady, protože nám nejde o to budovat infrastrukturu a učit se nástroje AWS, je S3 Bucket. Tomáši, co to je S3 Bucket? S3 Bucket neboli kyblíček, česky hezky řečeno, je takový základní stavební kámen infrastruktury v AWS. Je to komponenta, která je určená pro ukládání dat. Takže pokud do AWS potřebujete uložit libovolná data ve formě souborů, nikoliv teda, že nepotřebujete databázi, ale potřebujete uložit pár souborů, tak vždycky to ukládáte do nějakého S3 kyblíčku, který potom se propojuje s dalšíma komponentama a staví se z toho nějaká složitější infrastruktura. Ale kyblíček v S3 je taková jako jedna z nejdůležitějších komponent, proto jsme si ji vybrali jako pro ukázku té infrastruktury. Já ukážu, jak to vypadá naživo AWS. Tohle je vlastně náš AWS účet a služba S3 a všechny bakety, které teď konkrétně máme. A náš cíl je spravovat tady navíc ještě jeden baket, který se bude jmenovat 1 Terraform CD Demo. Začíná to jedničkou, protože chceme, aby byl nahoře a nemuseli jsme ho hledat. A chceme, aby byl private. To je teď všechno, čeho chceme dosáhnout. Chceme jako to vytvořit na této infrastruktuře, aniž bychom to museli klikat přes Create Bucket. Já udělám malou odbočku toho, co se děje tady v tom prostředí, které mám. Je to IntelliJ IDEA, kde použít víceméně jakýkoliv jiný textový editor, například VS Code. A mám tam instalovaný plugin pro Terraform, který mi pomáhá s tím, že víceméně těch souborů mi doplňuje IntelliSense a můžu například vědět, co všechno za parametry má třeba ten zdroj AWS S3 Bucket. Navíc mám terminál, který je ve složce AWS, vlastně ve struktuře to Infrastructure AWS, že pracuju v této složce. A mám nainstalovaný nástroj Terraform v verzi 0.15.4. Když si budete procházet vlastně stránky Terraformu, tak doporučuji projít nejdřív Get Started, kde si projdete pro váš vybraný cloud tím úplně nejběžnějším příkladem a instalováním samotného Terraformu. Čím se dostanete do stavu, kde budete mít terminál a budete tam mít funkční Terraform. V tom samém návodu se dozvíte, že první příkaz, který v Terraformu potřebujete, je init, který v podstatě připraví všechno k tomu, aby Terraform mohl fungovat. Stáhne pluginy, které se nadefinovaly pro nás, je to AWS ve verzi větší než 3.28. Výborně, teď víceméně je všechno připravené a už se můžeme Terraformu ptát a dávat nějaké příkazy. Jak jsme říkali na začátku, tohle je deklarativní zápis infrastruktury, kterou chceme mít. Je to v podstatě ten stav, kam se chceme dostat. A to, co my děláme, se ptáme Terraformu, jak se do tohoto stavu dostaneme z konkrétního stavu, který teď existuje. Což ten příkaz je konkrétně Terraform Plan, kde my se Terraformu ptáme, Terraforme, řekni nám, co se musí stát, aby jsme se dostali do finálního stavu. Čili do stavu, kdy máme vytvořený ten jeden kyblíček. Ano. A Terraform nám řekne, že aby se to muselo stát, tak musí vytvořit právě ten kyblíček. Znamená, vytvoří jeden zdroj a nic víc. Terraform nejenom, že vytváří ten plán, ale dokáže vlastně za nás i podle toho plánu naklikat. V podstatě to, co udělá, konkrétně dalším jako třetím důležitým komandem Terraformu, apply, kde my ten Terraform vlastně přes
AWS API vytvoří to, co nám řekl, to znamená, že vytvoří ten paket. Ještě se nás ptá, jestli to opravdu chceme udělat. To opravdu chceme udělat. Mimochodem, tady je hromada parametrů ukázaná, přitom my jsme vlastně prosili o bucket, tam byly jenom dva nějaký parametry zadaný a teď Terraform říká, že vytvoří bucket, který bude mít všechny tady ty parametry. To jsou teda nějaký výchozí hodnoty, nebo? Vlastně, když se podíváte na dokumentaci Terraformu, což doporučuji si projít, že Terraform má výbornou dokumentaci, když se třeba podívám na resource S3 bucket, na AWS S3 bucket, název toho resource je první věc hned za resource, ta další je jméno toho resource, tak se dozvím několik velmi důležitých věcí. První jsou nejtradičnější příklady použití, nějaké minimální i nějaké více komplikované. Druhá zásadní věc jsou takzvané argumenty. Argumenty jsou to, čím můžu daný zdroj definovat. Já jsem třeba si vzal jenom bucket, což je název toho bucketu, a vzal jsem si ACL, což znamená jeho viditelnost, chci, aby byl private. Klidně bych tam mohl přidat podle dokumentace další věci, když bych chtěl například ten bucket šifrovaný, který mám server side encryption configuration, s čímž mi může pomoct můj plugin pro IntelliJ, a mohl bych mít takhle si definovat bucket, který by byl šifrovaný. Teď se podíváme na výsledek našeho Terraform Apply, kde vytvářel S3 bucket a za 4 vteřiny ho vytvořil. To znamená, že ten Terraform Apply doběhl úspěšně. Můžeme se podívat, jestli to pravda. Tady vidíme náš kyblíček, který je zatím prázdný. Pokusíme se ho naplnit a zužitkovat časem. Takže teď vlastně se stalo úplně to stejné, jako kdybych přišel do té administrační konzole, kliknul na Create Bucket a napsal tam, že chci kyblíček s tímhle názvem, že chci, aby byl soukromý. Tak se stalo přesně to též, akorát vlastně, že místo toho, aby jsme to klikali ručně, tak jsme to popsali vlastně v té definici infrastruktury nějakým formálním jazykem. Terraform vlastně to pak naklikal za nás. No, je to přesně tak. A když už jsme o té dokumentace, tak zmíním ještě druhou důležitou věc, to jsou atributy. Na rozdíl od argumentů, které nám nicméně definují zdroj, atributy popisují ten zdroj ve chvíli, kdy je vytvořený. Například pokud znáte AWS, tak jakýkoliv resource má ARN, Amazon něco name, a ten se vytvoří až ve chvíli, kdy třeba v našem případném bucket je vytvořený. A přes tyhle ty attributes my potom můžeme přistupovat, nebo přes Terraform můžeme přistupovat k jednotlivým attributes a používat je kdekoliv jinde v tom kódu. Aha. Například, když jsme do toho skriptu chtěli přidat output, což je něco jako vyprintování nějaké hodnoty, a chtěli bychom vyprintovat právě ten ARN toho nově vytvořeného stream bucketu, tak můžeme v podstatě takhle adresovat. Když si podíváme, co nám vlastně tvořilo. Tohle mě zajímá vlastně, že teď, když necháme znova proběhnout ten Terraform, tak vlastně on už se nebude podruhé snažit vytvářet ten kyblíček, protože vlastně ten kyblíček už existuje. Takže vlastně teď by to mělo udělat takovou jako, nemělo by to udělat nic a jedině to vypíše ten side effect, vypíše to nějaký to ARM toho kyblíčku, je to tak? Ano, je to přesně tak. Vlastně Terraform se podívá na state, ví, že ten kyblíček už tam je, takže ho nechce vytvořit. A jediné, co se snaží vytvořit, je, že my jsme přidali output, kde ten S3 ARN je opravdu ten ARN toho našeho kyblíčku Terraform CD demo, který jsme tady víceméně přes ten attribut adresovali. Aha. Tímhle jsme si vlastně ještě ale nějak zvlášť nepomohli, že jo? Teď jako místo toho, aby jsme to naklikali ručně, tak to za nás udělal robot. A
Jako jediný, v čem jsme pokročili, je, že tu infrastrukturu máme někde popsanou, že jako pokud někdo chce vědět, jak ta infrastruktura vypadá, tak nemusí chodit do konzole AWS, má ji tady vypsanou. Ale jinak vlastně jako jsme žádný zásadní pokrok neudělali. Je to přesně tak. Nicméně to, co jsme udělali, je, že při tom lokálním běhu Terraformu jsme docílili toho, že já nemusím nic klikat, ale běží mě to tady v konzoli, ale pořád potřebuju přístup do AWS. Tahle ta konzole je vlastně spárovaná s tím AWS účtem přes nějaké klíče. To, jak to jde posunout a na co jsme se rádi podívali teď, je, jak to můžeme propojit s GitHubem a jak můžeme využít právě GitHub Actions k tomu, bychom tohle velmi jednoduše deployovali. A když se podíváte na to, co vlastně ten Terraform vytvořil lokálně, v té lokální složce, tak jsou tu nějaké jeho metasoubory, což jsou ty providery, co postahoval, a je to takzvané jako Terraform State. Ten Terraform State je soubor, kam si Terraform zapisuje, jaká aktuální stav na AWS. Zapisuje, je tam například zapsané, že tenhle ten kyblíček, který se jmenuje 1 Terraform CD Demo, vytvořil on a vytvořil ho za nějakých podmínek. A oproti tomuhletomu stavu on si dělá změny. Tak pozná, že má spravovat ten Terraform CD Demo kyblíček. Takže vlastně, když ten Terraform startuje, tak vezme si ten stávající stav, ten třeba může zrovna aktualizovat z AWS, ale vezme ten stávající stav, udělá jako rozdíl oproti tomu žádoucímu stavu, vypadne mu z toho nějaký jako seznam akcí, který je potřeba udělat, aby ten současný stav odpovídal tomu požadovanému, a to je to, co ti vypíše, hodlám udělat tohle a tohle, a ty řekneš jo, udělej to a proběhne to. Ano, je to přesně tak. A protože my pracujeme lokálně, tak ten stav se vlastně uloží lokálně do složky. Teď, pokud bychom chtěli přejít do cloudu a přejít na GitHub a všechno automatizovat, tak potřebujeme, aby ten stav se nevytvářel lokálně. My vlastně vůbec nebudeme s Terraformem pracovat lokálně, chceme s ním pracovat jenom přes GitHub Action. Což znamená, musíme tenhle ten soubor Terraform TF State dostat na místo, kam se k němu dostane například to běhové prostředí GitHubu. A protože pracujeme s AWS, tak rovnou využijeme toho, že máme S3 službu a vytvoříme tam kyblíček, do kterého uložíme ten TF State. Tohle je výjimka toho, že věci děláme automaticky, na ten kyblíček musíme vytvořit ručně. To je klasický problém slepice vejce, že na to, aby fungoval Terraform, tak potřebujeme kyblíček, takže musíme to prostě založit ještě předtím, než to spustíme. Je to přesně z toho důvodu, takže ten kyblíček si vytvoříme ručně s defaultními hodnotami. Máme ho vytvořený tady, zatím prázdný. A ještě než to budu měnit, tak ukážu další command Terraformu, který je velmi důležitý pro testování, kdy víceméně všechno, co ten Terraform vytvořil, chceme zase zničit. To zní zábavně. A ten command se jmenuje destroy. On se zase podívá na ten state, zjistí, že tam má jeden kyblíček a aby se dostal do stavu, kde není vůbec nic, tak ten jeden kyblíček musí zničit. Ale já to chci udělat. No resource destroyed, můžeme se podívat na S3, že se to opravdu stalo a kyblíček zmizel. Mm-hmm. Že teď jsme v bodě nula. Teď jsme v bodě nula. Teď, jak propojit Terraform s S3 takzvaným backendem, což znamená, aby se state nesynchronizoval do složky lokální, ale právě do cloudu, do S3. Definujeme to jako backend, S3, definujeme bucket, jméno toho bucketu je na Terraform demo TF state. Key, což je název souboru v tom bucketu, zachováme stejný, Terraform TF state.
Aha, chceme ho v regionu Central 1, což je Frankfurt. Vlastně teď, pokud smažeme ty původní Terraform tagly a uděláme znovu Terraform init, tak vlastně znovu si stáhne všechno, co potřebuje, ale zároveň propojí ten backend automatically s S3, že naším krásným kyblíčkem. Takže teď vlastně, když si stáhne aktuální stav z AWS, tak už ten stav neukládá, neznačí si ho k sobě do lokální složky, ale ukládá ten zjištěný stav do toho kyblíčku na S3, aby vlastně jsme mohli na tom případně spolupracovat, aby kdokoliv další mohl koukat na ten stejný stav. Ano, je to přesně tak. Můžeme si to ukázat na konkrétním příkladu, kdy vlastně ten Terraform, který máme nadefinovaný, aplikujeme. A on nám zase říká, protože předtím jsme udělali destroy, tak abych ten kyblíček vytvořil, tak musím udělat toto. Jedna ze zajímavostí o těch atributů je, že některé nejsou známé předtím, než se ten kyblíček vytvoří. Třeba jako jeho ARN, když si řekneme, že ano. Takže teď se zase dostaneme do stavu, bude vytvořený kyblíček podle nějaké definice naší infrastruktury a rozdíl je v tom, že teď ten stav té infrastruktury není uložený na lokálu, ale je uložený v nějakém sdíleném úložišti na AWSku. Ano, když se teď podívám do té složky AWS, tak tam mám ten .terraform soubor, což je stažený AWS provider. Mám tam nějaký log soubor, ale už tam nemám Terraform TF state. Aha. Podívám se do našeho kyblíčku se statem, kde mám Terraform TF state, což je ten původní, který byl lokálně, je teď na S3 a s ním propojený. Vlastně co jsou to na GitHubu GitHub Actions? Jsou to v podstatě nějaké kontejnery, kde běží kus kódu nebo klidně nějaké plnotučné programy jako workflow. Což znamená, že my si můžeme nastavit, že chceme, aby se nějaký workflow spustil ve chvíli, kdy vytvoříme pull request, nebo ve chvíli, kdy přidáme nějaký nový kód do masteru. A to, co my vlastně, to, čeho chceme docílit, je, aby když změníme infrastrukturu, to znamená definici Terraformu, ten náš Terraform TF soubor, tak, aby po merge do masteru nebo po změně v masteru se provedlo Terraform apply. Toho docílím právě přes GitHub action, definováním action, kterou tady mám jako Terraform apply. Ty actions vlastně jsou teda definovány jako nějaký YAML, teda vlastně přímo v repozitory. Ano, v adresáři .github workflows, chceme jakýkoliv YAML file se bere jako, se zkusí vzít jako action, jako workflow. A tady vidíme, co to znamená, nějaké jméno, že chceme Terraform apply push a chceme, aby při každém push do branche master, kde se změní něco v adresáři infrastructure AWS, dvě hvězdy, že znamenají cokoliv pod tím, se provedly tyhle ty joby. Konkrétně tady máme jeden job Terraform, který se skládá z několika kroků. První je checkout toho samotného repozitáře, že v tomhle stavu budeme mít nějaký Ubuntu Virtual Machine, který bude mít checkoutnutý celý repozitář, konkrétně master. A potom skládáme to workflow z nějakých krabiček. Ta krabička, kterou proto použijeme přímo od HashiCorpu, což je tvůrce Terraformu, a je to Terraform GitHub Action, kde můžeme použít jednotlivé komandy Terraformu. My potřebujeme to flow nejdříve init, to znamená, my potřebujeme, aby se provedl init v té naší virtual machine, to znamená, stáhl se z S3 ten TF state v našem případě. A hned potom potřebujeme udělat apply. Obě tyhle ty akce potřebují zase AWS klíče, které my máme sdílené v GitHub
Secrets. Konkrétně to vypadá tak, že v setting vlastně toho repozitáře jsou secrets, což nemusí být jenom secret, můžou to být víceméně jakékoliv variables, které definují cokoliv, co se v tom repozitáři děje. Aktuálně tam máme dvě, což je víceméně náš deployující klíč a token pro AWS. Aha, takže když to zhrnu, tak teď vlastně já udělám nějakou změnu v Terraform TF, pushnu to, jakmile to pushnu do masteru, tak vlastně GitHub si všimne, OK, tady nějaká GitHub action, která se vztahuje tady na tady ten push, tady na tu cestu, tak spustí tu action. Ta action vypadá tak, že vlastně někde se vycheckoutuje jako ta aktuální verze kódu, která souvisí s tím pushem. Vlastně inicializuje se Terraform, to znamená, že on si načte stav z té S3 naší, stáhne si ty komponenty pro AWS a podobně, podívá se na tu novou definici té infrastruktury, srovná ji s tím stávajícím stavem, řekne, musím udělat toto a toto, pak si načte z proměnných prostředí, si načte vlastně ty přístupové údaje do AWS a přes AWS API vlastně provede ty změny na infrastruktuře a když to doběhne, tak vlastně po tom pušnutí bude ta infrastruktura v tom stavu, ve kterém který popisuje ten soubor Terraform TF. Je to tak. Ukážeme si to prakticky. Kde víceméně mám dva důležité soubory. Jeden je můj Terraform TF s popisem, deklarativním popisem infrastruktury, kam se chci dostat. A druhý je vlastně moje GitHub Action z Terraform Apply, která mi říká, že při každé změně v masteru ve složce Infrastructure AWS proveď tyhle ty kroky. Že já už vlastně to komitnu. A tu GitHub Action vlastně nekomitujeme po každé, že jo? Teď mi jednou komitneme, ona pak bude vytvořená a už bude fungovat. A teď jenom jako shodou okolností komitujeme obojí najednou, ale kdykoliv příště už bychom jenom komitli ty změny v tom, v té definici infrastruktury a to by stačilo. Ano, je to tak. Tím, že jsme ten soubor teď vytvořili, tady jsme oba, tak je vlastně takový úvodní komit. Aha. Push. Chceme to vlastně pushujeme teď přímo do masteru. Ho repozitáře. Chvilka napětí. Chvilka napětí. A můžeme teď se podívat, že teď vlastně tam máme všechny ty tři soubory. V GitHub Workflows náš Terraform Apply, v Infrastructure AWS náš Terraform TF a git ignore, tedy tam jako malý bonus. Mm-hmm. A tady teď v actions by nám měla teda přibýt ta dotyčná action. A v action přibyla dotyčná action. Která všem ještě neběží. Se ovšem nespustila. Tak to je skandální, Martin. To je velmi skandální. A co s tím budeme dělat? Uděláme nějakou změnu. Uděláme nějaký náhodný push. Vám, že se ta branch jmenuje master. Jmenuje se master. Uděláme náhodný push. Je věc, kterou jsme si neukazovali a to je změna v tom, že tahle infrastruktura je vlastně teď nasazená po Terraform Apply, mm-hmm. Takže i kdyby se ta action spustila ve chvíli, kdy jsme to tam pushli, tak by se nestalo nic. Jasně. A my si ukážeme, jak to funguje, když mám nějakou změnu, když bych chtěl třeba tu viditelnost toho našeho databucketu změnit z private na public read. Teď už jedu klasický workflow, kdy komituju přímo masteru. Takže teď chvilka napětí a tentokrát už by se měla úspěšně rozběhnout ta zmíněná action. Chvilka napětí, commit. A jede. Podle oranžového puntíku už vidím, že naše akce jede. Teď už nám běží naše action. Můžeme se podívat, co konkrétně to znamená. Ten job se jmenuje Terraform a zatím se připravuje. Což znamená, že do toho VM se stahují všechny ty jednotlivé bloky, které tam máme. Ty bloky jsou reprezentované nějakými Dockerfily, které se postahovaly. Provedl se Terraform init, tady můžeme vidět, že se stalo to samé, co se nám stalo lokálně, což znamená, že propojili jsme se s S3 bucketem
a postahovali všechny pluginy. Teď probíhá Terraform Apply. Tady on ví, že jede v tom automatickém režimu, že se neptá, že není v interaktivním režimu. Ano, to zajišťuje ten Terraform Action. Terraform Action. Aha. Ten Terraform Action je definovaný tak, že není v interaktivním režimu. Aha. Teď to proběhlo a náš nový kyblíček je teda public read. Teď to proběhlo a tady vlastně vidíme změny. Tady vidíme změnu, že náš kyblíček je z private na public read. Vidíme, že po aplikaci nic se nepřidávalo, jeden zdroj se změnil a nic se nezničilo. Super. Takže teď vlastně kdokoliv má přístup vlastně do masteru, tak může změnou toho souboru změnit naši živou infrastrukturu na AWSku. Je to tak? Je to přesně tak. Víceméně nepotřebujeme si předávat už přímé přístupy do AWS, nepotřebujeme nikomu dávat klíče a vlastně v podstatě nepotřebujeme, aby ten člověk, který s tím AWS bude pracovat, aby byl zároveň administrátor toho konkrétního účtu, na kterém pracujeme. A zároveň už vlastně nikdo nemusí dělat v terminálu, jestli tomu dobře rozumím, že stačí vlastně tady zmáčknout tečku a spustí se nám nějaký editor, kde vlastně si můžu něco změnit Terraform TF, aniž bych cokoliv dalšího věděl a uměl, tak se vlastně změní ta infrastruktura. No, je to tak. Víceméně kdokoliv může přijít a přidat nám pull request. A teď, co je teď další důležitá věc a vlastně další krok v kompletaci té automatizace, je, že kdyby teď někdo přišel, protože ten infrademo repozitář je public, kdyby někdo přišel a řekl si, že prostě public read buckety to jako nikdy, všechny buckety musí být private, upravil to právě v tom integrovaném VS Code a vytvořil nám pull request s tím, že by to přepsal například zpátky na private, tak my bychom vytvářeli vlastně review toho pull requestu. A to, co bychom nejspíš museli udělat, je, kdybychom nevěřili jako tomu samotnému kódu a chtěli jsme vidět, co ten Terraform dělá, že bychom si udělali checkout vlastně toho pull requestu, napárovali to s naším AWS účtem a koukli se Terraforme, naplánuj nám to, co vlastně se musí stát, aby ten Terraform prošel. Že my vlastně vidíme div té popisované infrastruktury, ale ten div v tom zadání se může propsat v něco relativně jako v nějaký větší změny v realitě. Ano. A aby jsme v tomhletom pomáhali těm lidem, kteří dělají review, což pro Česko Digital jsme většinou my a my si chceme pomáhat, tak můžeme vytvořit další workflow, který nebude pracovat s masterem, ale bude pracovat konkrétně s pull requesty. A to tak, že na jakémkoliv pull requestu, když se něco změní v infrastructure AWS a čemkoliv pod ní, zase používáme náš tradiční HashiCorp Terraform akci. Začínáme initem, tím začínáme vždycky. A můžeme se vlastně naplánovat, nechat Terraform naplánovat naše změny a vypsat je do pull requestu. Mm-hmm. To znamená, že ten finální výsledek toho workflow, kam se chceme dostat, je, že kdokoliv přijde a udělá nějakou změnu v naší infrastruktuře tak, a vytvoří pull request, tak do toho pull requestu nám Terraform, právě tímhletím workflow, dodá, jaké změny se musí udělat. Pro nás, jako reviewery toho pull requestu, je pak velmi jednoduché se podívat, jako tenhle div chci a tyhle kroky chci, aby Terraform udělal, zamergeovat ho, což spustí ten Terraform Apply Workflow. Můžeme to zkusit? Ten kruh uzavře. Aha. Můžeme to zkusit. Čili nejdřív chceme commitnout tu novou action, že jsme si vyzkoušeli, že to nejde komitnout najednou ty obě dvě změny. Čili teď přidáváme tu GitHub action, která bude obsluhovat pull requesty, které se týkají infrastruktury.
Tak a teď bychom vlastně chtěli do nový větve udělat nějakou změnu, třeba vrátit ten kyblíček na private. Já rozhodně chci vracet kyblíček na private, protože public kyblíčky, je to spousta firm si jako zjistilo, že to není dobrý nápad. A teď vlastně ten workflow nebude takový, že budeme komentovat přímo masteru, ale vytvoříme si novou branch. A komitneme do ní. Teď pušujeme vlastně do branche private. Aha. Čili tam neběží zrovna jako žádná integrace, že jo? Tam není žádná GitHub Action, která by tomuhle vzoru odpovídala. A teď nám GitHub vlastně nabídne pull request. Teď nám GitHub nabídl pull request. A právě proto, že jsem... Nebo probíhá... Tak probíhá akce Plan on PR. Na branch private bucket, kde se zase můžeme podívat, co přesně dělá. Udělá checkout, Terraform init. Terraform plan. A tady vlastně vidíme, co se stalo. Vidíme ten plán. Teď tam teda trochu štěstí přibyl komentář u toho pull requestu. Vidíme ten plán, který je změnit public read private, a tady nám říká, že vytvořil comment on pull request. Takže já se na ten pull request podívám. A mám tady od Terraformu output toho plánu, který mi říká, že aby se to stalo, tak musí provést tuhle tu jednu změnu. A já se na základě toho můžu rozhodnout, ano, je to rozhodně zrušující. A já se na základě tohohle toho jako reviewer můžu rozhodnout, co s tím udělám, a protože se mi to líbí a chci private bucket, dobře, tak to rozhodně zamerčuju. A tím se spustí teda už ta předchozí integrace, to znamená, teď se probere ta GitHub Action, která se stará o to nasazení těch změn na AWSku, a chvilku se tady bude něco motat a na konci budeme mít kyblíček v AWSku zase soukromý. Je to, ano, tak? Je to přesně tak. Super, to je pokrok. Teď jsme se dostali do velmi důležitého milníku, kde víceméně všechno, celé to flow pull requestů je automatizované. Chtěl bys to nějak shrnout. Dobře, takže vlastně teď... Jako ten zásadní pokrok je v tom, že zatímco předtím třeba bychom museli dávat někomu klíče od AWS a dávat mu administrátorský účet, tak teď vlastně ty lidi už vůbec nepřicházejí do styku s AWSkem, stačí popsat tu infrastrukturu, no, změnit tu infrastrukturu vlastně v terraform.tf, v libovolném editoru, klidně prostě z telefonu jenom tady na GitHubu udělat nějakou změnu. Vznikne pull request, tam vlastně se probere, díky GitHub Action se probere Terraform, řekne dobře, tady ty změny v infrastruktuře by vypadaly v reálu takhle, tohle já bych reálně měnil. Následně ten, kdo prohlíží ten pull request, tak řekne jo nebo ne. Pokud řekne jo, mergene to, naskočí ta druhá integrace, která zavolá znova Terraform, řekne tyhle ty změny, nebo respektive tady tu novou infrastrukturu bych chtěl mít, Terraform vlastně spočítá, co je potřeba udělat za změny, a ty změny provede, a výsledkem je teda nový stav infrastruktury. A tohle všechno probíhá klasicky vlastně nad tím gitovým workflow, což má mimo jiné za důsledek, že teď jsme schopni udělat třeba revert změny v infrastruktuře. Že pokud uděláme nějaké změny, které vlastně se ukážou jako nežádoucí, tak můžeme revertnout commit a tím vlastně jako vrátíme zpátky ty změny na infrastruktuře.
Je to tak a má to i opačnou výhodu, když někdo nechtěně rozbije infrastrukturu v konzoli, což se nám také v Česko Digital stává, protože všechny projekty jsou pod jedním účtem a nestává se to výjimečně, tak můžeme udělat to, že spustíme Terraform Apply tak, jak je, a on víceméně ty změny, kterými někdo něco rozbil, vrátí do původního stavu, který my chceme. Mm-hmm. Super. A ještě jsme chtěli zmínit jednu věc, abyste si nemysleli, my jsme tady ukazovali konfigurační soubory toho Terraformu a konfigurační soubory GitHub Actions. Všechno jsou to vlastně jako docela, nebo minimálně v případě GitHub Actions, jsou to docela dlouhé věci. Rozhodně to není tak, že by Martin přišel a vysypal třeba nastavení té GitHub Action z rukávu. Je to tak, že tohle je klasicky copy and paste, takže vlastně tu GitHub Action převezmeme od někud z dokumentace nebo z nějakých ukázkových jiných GitHub Actions nebo z předchozích projektů. Pak jenom upravíme ty věci, které jsou specifické pro tenhle projekt, takže nebojte se, nemusíte to psát od nuly tady ty konfigurace. To též platí i pro Terraform jako takovej. Standardní styl práce, když chci, dejme tomu, nakonfigurovat nějakou distribuci CloudFront, tak je, že jdu do dokumentace Terraformu, tam si najdu nějaký příklad, jak vypadá konfigurace CloudFrontu, naberu si ten kus infrastruktury do schránky, vložím ho k sobě do té definice infrastruktury, tam upravím nějaký parametry, které jsou relevantní pro ten můj projekt, vyzkouším to, otestuju to a pak to vlastně nasadím do praxe. Takže stručně řečeno, nebojte se, že to budete všechno psát ručně. Je to do velké míry copy and paste a úpravy na místě. Já bych k tomu dodal, že ta dokumentace Terraformu je opravdu dobrá. A je tam strašně moc příkladů. A dokonce je to i tak, že když chci použít nějaký AWS resource, otevřu si dokumentaci Terraformu, tak to ten úplně první blok kódu, který tam je, je přesně tak, jak ten zdroj chci použít. A to se stává velmi často. Takže opravdu je to velmi silný copy and paste a dá se to psát velmi jednoduše i velmi komplikované infrastruktury. Super. A s tím tématem copy and paste souvisí naše další téma, kterému bychom se chtěli věnovat. A to je parametrizace té infrastruktury. Protože velmi často člověk potřebuje nechat někde v té definici infrastruktury třeba nějakou proměnou, kterou nastavuje od někud zvenčí. V našem případě z GitHubu. Takže my bychom teď rádi ukázali, jak to funguje, že vlastně můžete jít na GitHub do té sekce Secrets. Jak Martin říkal, mezi Secrets nejsou jenom tajemství, jako věci tajné, ale jsou tam i běžné konfigurační parametry. A takže tam půjdeme, dáme tam nějakou hodnotu, nějakou proměnou, kterou následně přebereme v definici té infrastruktury, aby jsme mohli tu infrastrukturu konfigurovat přímo přes GitHub, což bude mít potom svoje nějaké výhody, ke kterým se ještě vrátíme. Martine, mohl bys nám to prosím ukázat? Ukážu to velmi rád. První krok, který potřebujeme k tomu, aby jsme zvenčí dokázali přidávat nějaké parametry, je pracovat uvnitř toho kódu Terraformu s proměnými. Já udělám malý vstup o tom, jak funguje ta složka Terraformu a jak fungují ty TF soubory. Víceméně ten command Terraform voláme nad složkou AWS, co jsme si ukazovali v tom terminálu. To, co Terraform udělá, je, že všechny soubory uvnitř té složky, které mají .tf koncovku, vezme a zpracuje je. Což znamená, že já si můžu tuhletu infrastrukturu, ten zápis deklarativní, dělit přesně, jak potřebuju na různé soubory. Doporučuji dělat to po nějakých logických blocích. A velmi běžné je přidat variables jako zvláštní soubor. Já si přidám variables tf a variables definuju jako variable, název, my chceme parametrizovat jméno toho bucketu, takže například data bucket name a chceme, aby to byl string. Teď mám vlastně tu variable nadefinovanou, zatím k ní nemáme přidanou hodnotu.
ale můžeme ji teď už začít používat. My chceme nahradit právě název toho paketu. Dostaneme se k němu variables jako var, data bucket name. Teď vlastně ten Terraform nahradí ten string, který jsme tam měli právě stringem z variable. Ukážeme si nejdřív, co se stane, když teď spustíme Terraform apply. Terraform se nás zeptá na variable data bucket name, protože nemá, tak dodáme náš původní název. Což by teda mělo být jako no op. A on nám říká, všechno je v pořádku, není potřeba nic změnit, což znamená, že ten variable se tam opravdu propsala na správné místo. Teď jak dostat variable do Terraformu zvenčí. Nejjednodušší způsob a preferovaný způsob víceméně na všech infrastrukturách v rámci Česko Ital je přes environment variable. Terraform zpracovává environment variable a ty, které mají předponu tf var a název proměnné, zpracuje jako tu proměnou. Což znamená, že kdybych já chtěl tu variable dodat externě, tak použiju export, což je bashovský export variables, tf var a název proměnné, což je data bucket name a její hodnotu, což je náš původní Terraform CD demo. Ok, Beši se nelíbí ty pomlčky zřejmě. Pomlčky by neměly vadit. Tak chceme zkusit do uvozovek dát název té proměny. Myslím, že spíš ne, ale já si myslím, že jde o ten název té proměny, nikoli o tu hodnotu. Všichni se na tebe dívají, Martine, všichni jak to se, ladíš. Všichni se na ně dívají, no jak to ladí. Ladění se úplně nedaří. Já navrhuji přejmenovat tu proměnu tak, aby tam byly podřídka místo spojovníků. To je moc komplikované, ale můžeme to rozhodně udělat. Budeme přejmenovávat proměnou. Máme přejmenovat proměnu velmi nešťastným způsobem. Ale aspoň syntax highlighting zafungoval. Syntax highlighting funguje vždy a tohle bychom neměli natáčet. Teď vlastně můžeme udělat export jako data bucket name. A už to funguje. To vynikající. Tak, zkusíme si znovu udělat Terraform apply. Takže to by zase mělo být no op. Chvilka napětí. A je to tak. A je to přesně tak. Takže teď se nás vlastně Terraform apply nezeptal na var data bucket name, ale vzal si ji z té naší exportované variable. Teď vlastně, co chceme dělat, je tuhle tu exportovanou variable dodat do GitHubu, do naší GitHub Action. Že kdyby jsme teď udělali nějaký commit, tak by to neprošlo právě proto, že ta variable by neexistovala v naší Action na GitHubu. Ta změna je poměrně jednoduchá, musíme ji udělat if apply if plan. Že přidat bucket name. A my chceme, aby to bylo parametrizované ze secrets GitHubu, což znamená, využijeme secrets bucket name. A to, co se teď stane, je, že pro celý běh toho kontejneru jsme vytvořili environment variable, která se vezme
ze Secrets jako bucket name. Ten bucket name zatím nemáme v Secrets, ten musíme přidat. A ještě pak nesmíme zapomenout to dát do obou těch actions. Zatím to máme jenom v jedné. Děkuju, že na to myslíš. A náš bucket se jmenuje... Máte, jestli to někdo? Jedna Terraform CD demo? Nevím. CD demo. Zkusíme, uvidíme. Když tak vytvoříme, přejmenujeme. Aha, vynikající. A teď, když jsme na to narazili, tak kdybychom to pojmenovali jinak, třeba dva, tak to, co ta Terraform udělá, je, že nevytvoří druhý vedle toho prvního, ale smaže ten první a vytvoří aha, nový bucket. Aha. Protože on si pamatuje, že pracujeme s jedním resource, že to je ten samý resource. On má někde interně poznačenou vlastně tabulku, kde je řečeno, že tomu takhle pojmenovanému zdroji odpovídá ten S3 kyblíček s takovým a takovým ARN. Ano, a to, podle čeho se orientuje, je vlastně ten druhý parametr toho resource, název toho zdroje. Dobře. Kdybychom chtěli vytvořit dva kyblíčky, tak bychom ten zdroj museli přejmenovat. Jasně. A teď chcem ještě doložit, teda tu vlastně potřebujeme dodělat tu změnu do druhé action. Tak teď máme... Máme nový parametr definovaný. Potřebujeme to dodělat do druhé action. Tak, tu samou změnu potřebujeme udělat do druhé action. Tak teď můžeme nejdřív commitnout teda vlastně změny v těch actions. Můžeme commitnout změny v actions. Samozřejmě bych se měl nejdřív přepnout do masteru. Předtím, než to bude někam komitovat. Což se mu teď nebude líbit určitě. Mohli jsme mít takový rychlokurs třeba jako nějakého cherry pickingu a podobně, ale... No, jako rychlokurs Rebase repozitáře bych nerad dělal. Takže teď máme vlastně, teď by měl GitHub by měl nahodit novou verzi těch actions. Co psal, že se mu nelíbí ten push? Ne, že jsem neudělal sample. Aha. Ale prošlo to bez problému, protože tam žádný merge nebyl. Aha. Můžeme si to zkontrolovat. Kde máme vlastně náš nový commit. Máme tady action, které teď přidávají variable. Ta variable se ještě nepoužívá, protože jsme nekomitli. Žádnou změnu v infrastruktuře. Žádnou změnu. Teď si naopak můžeme vytvořit branch. No, jediná změna je to vlastně přidání variable a použijte variable místo hardcoded name. A tím pádem, pokud to máme dobře nastavené, tak by vlastně v tom pull requestu by se měl ozvat Terraform a měl by říct, že ta infrastruktura odpovídá té požadované. To hned uvidíme. Jestli jsme si dobře zapamatovali název kyblíčku. Tvoříme pull request. Který nám spustil Terraform plan on PR, ten nám teoreticky měl říct, že žádná změna není potřeba. Aha. No a mezi tím se můžeme, než to doběhne, tak se můžeme zamyslet nad tím vlastně, k čemu nám tohle je. My si to vlastně nejlíp ukážeme na příkladu, kdy my totiž teď ten kyblíček, který jsme vytvořili, tak je permanentně prázdný. Tak my máme v rukávu nachystaný příklad, který do toho kyblíčku něco nahraje, přímo z toho repozitory.
A aby jsme mohli do toho kyblíčku z repozitory nahrávat, tak potřebujeme znát název toho kyblíčku, k čemu se nám právě hodí ta proměna. Žádné změny tam nebyly, to jsme viděli. Takže Terraform vlastně se tím pádem ani neozval? Terraform se neozval, protože žádná změna nebyla. Aha. Nebyl žádný div. Můžeme se na to podívat na ten Terraform plan, kde nám napsal jako no changes. Aha. Configuration and no differences phone, so no changes. Super, needed. Super. Takže teď bychom si mohli ukázat, jak využít toho, že máme vlastně parametrizovaný ten název toho kyblíčku zvenčí. Mohli bychom toho využít k tomu, aby jsme do toho kyblíčku nahráli nějaký reálný obsah synchronizací z toho repa. Ano, naprosto běžný use case na skoro všech projektech, které používají nějaké statické soubory, ať už je to React aplikace, nebo jsou to obrázky, jakýkoliv content, je, že z nějakého zdroje je potřeba je dostat na Content Delivery Network, CDN. Právě proto používáme to S3 a například v repozitáři Assets, což je podklad pro data.česko.digital, ho synchronizujeme přímo z content adresáře z repozitáře. Má to spoustu výhod, víceméně veškeré obrázky, co jsou nějaké cover foto a věci na blog, můžeme spravovat přímo v repozitáři přes pull requesty. A ukážeme si jako velmi jednoduchý způsob, jak to vytvářet. V tom repozitáři jsme přidali složku content, kde máme brand manual. A jako úplně náhodný příklad nějakého souboru, který chceme v S3 bucketu, protože když máte dobrý brand manual, tak ho rozhodně chcete v S3 bucketu. A vytvoříme si workflow. No, specificky podíváme se na workflow, které zajistí to, že při každé změně v tom content adresáři, při push do masteru, se upraví ten content S3, vlastně bude odpovídat tomu contentu v repozitáři. Použijeme na to zase stavební blok akci S3 Sync Action, které řekneme, že chceme ty soubory jako private a chceme smazat soubory z S3, které smažeme ze složky content. Čili pokud něco není ve složce content a je to v kyblíčku, tak to z toho kyblíčku tak zmizí. Přidáme tam naše AWS klíče, což je typické. Zároveň přidáme AWS S3 bucket, který je cíl z secrets data bucket. Zkontrolujeme si, jestli jsme to opravdu pojmenovali data bucket. Pojmenovali jsme to bucket name. Mm-hmm. Vynikající. Což je dobré, takže secret bucket name, co vlastně ta parametrizace, která je na té nejvyšší, představte si, jako, že v tom GitHubu je nejvyšší úroveň té parametrizace. A když vytvoříme jiný repozitář Secrets, a když vytvoříme jiný repozitář, nebo uděláme fork toho repozitáře, ty Secrets se nepřenesou. Vlastně nový owner toho repozitáře, pokud by chtěl tu infrastrukturu deploynout tak, jak je, zadá jenom vlastní Secrets, tím vlastně parametrizuje celou tu infrastrukturu a spustí Terraform Apply, případně další workflows, které v tom repozitáři jsou. To specificky důležité pro S3, protože zrovna ta jména bucketů jsou globálně unikátní v rámci S3. Což znamená, že kdybychom zachovali ten hardcoded string v Terraformu a předávali bychom ten projekt třeba zadavateli, což Česko Digital běžně děláme, a zadavatel by si připojil vlastní AWS a spustil Terraform Apply, tak by mu Terraform řekl, že ten bucket už existuje někde jinde na nějakém jiném účtu a proto ho nemůže vytvořit. Což nechceme a tam se zrovna to parametrizování přes GitHub Secrets hodí a dává tam velký smysl. Mm-hmm. Takže můžeme zkusit teda nahrát do GitHubu definici té nové akce pro synchronizaci obsahu. Nevím, jestli nejsme na větvi. Jo. Neuděláme stejnou chybu jako předtím. To velmi, velmi silnou učící křivku, když to děláte na videu. A pušneme nejdřív workflow.
Takže znova, tady vlastně přidáváme novou akci a ta akce říká, kdykoliv se cokoliv změní v adresáři content, tak chceme poté spustit synchronizaci a ten obsah toho adresáře content nahrajeme do kyblíčku, jehož jméno je definovaný v nějaký proměnný. A ta synchronizace je i destruktivní ve smyslu, pokud v tom kyblíčku je něco navíc, tak se to smaže. To znamená, že pokud my z toho adresáře content něco vymažeme, tak se to skutečně vymaže i z toho kyblíčku v S3. A teď vlastně máme komitnutou tu akci, ale to samo o sobě nic neřeší. Teď vlastně chceme vůbec komitnout ten adresář content s nějakým obsahem. Je to tak, můžeme si to zkoušet. Nebudeme vytvářet pull request, komitneme to přímo do masteru. A teď vlastně čekáme, že by měla naskočit ta synchronizační akce po pušnutí. Takže na GitHubu by se měl objevit klasický oranžový puntík u toho commitu. Vlastně teď to chvilku trvá ten push, teď protože tam máme nějakou binárku. Náš brand manuál je opravdu velký. Teď by u toho komitu měl být ten oranžový puntík, který říká, že běží nějaká akce. Je to běží akce sync content to S3, to add brand manual content, kde se zase připravuje ta virtual machine, stahuje se tam vlastně nějaký docker file toho S3 sync action. A tady vidíme, že synchronizuje, uploaduje content brand manual. Aha, na... můžeme podívat se do konzole, aby jsme vítězně viděli do konzole na AWSku, aby jsme viděli, ten, že tam naskočil ten soubor. Demo. Máme tady je náš tam... brand manual PDF. A ještě možná se ptáte, že třeba teď to secret, což je název toho S3 bucketu, GitHub dělá jednu výbornou věc, že v těch actions všechny secrets vyhvězdičkuje. Takže naprosto běžně můžete mít v rámci GitHub, v rámci veřejného repozitáře na GitHubu, můžete mít secrets třeba heslo do databáze. To heslo do databáze může fungovat s Terraform infrastrukturou a nemusíte se bát, že ty actions vám veřejně vypisují tu infrastrukturu, protože víceméně všude, kde je někde to heslo do databáze, tak v těch výpisech je vyhvězdičkované. Mm-hmm. Nestane se vám, že vlastně ty secrets nějak líknou přes to, že máte veřejný repozitář. Mm-hmm. Jako tohle nebezpečí tam není. A proto je to další výhoda těch GitHub secrets oproti nějaké konfiguraci, která je bokem. A teď máme vlastně nějaký obsah v tom repu, máme tam nějakou infrastrukturu a je to všechno pohromadě, takže teď vlastně jsme ještě o krok dál v tom, že když budu chtít udělat nějaký revert nebo jakoukoliv operaci s tou historií, tak vlastně ta infrastruktura se správně přehodí do toho žádoucího cílového stavu podle toho, co udělám v Gitu. A zároveň ten obsah se taky synchronizuje podle toho adresáře content. Takže teď můžeme klidně udělat revert v tom adresáři content a zase se vlastně odrazí ty data reálně v obsahu toho kyblíčku. Takže máme vlastně i obsah, i tu infrastrukturu krásně verzovanou. Kdokoliv může vlastně nahrát něco do adresáře content. GitHub tohle vlastně umí přes drag and drop, takže vlastně můžete drag and drop něco hodit do adresáře content. Je to docela přístupný. A zároveň vlastně tím nestrácíte ten hezký verzovaný model, kdykoliv se cokoliv pokazí, tak můžete udělat krok zpátky a všechno se to vrátí. Což já bych jako v životě občas dost uvítal. Teď jsme si ukázali příklad parametrizace a jak to udělat víceméně v celém flow té pipeliny až na úroveň GitHubu. A teď se podíváme na jeden topik, který je vlastně nejčastější otázka, která navazuje právě na parametrizaci, a to je oddělování vývojových prostředí. Development versus production.
Tome, kdy je dobré jako začít uvažovat o tom, že nebudeme mít jenom jeden master, ale budeme mít víc vývojových prostředí? Na to není jednoduchá odpověď. Taková jako základní rovnováha nebo základní nějaká osa, na který se teď pohybujeme, je bezpečnost versus efektivita. Že vlastně ten důvod, proč lidi chtějí rozdělit vývojový prostředí od produkčního, většinou souvisí s tím, že chtějí jako větší spolehlivost, je s tím spojený často nějaký větší testování a podobně. Na druhou stranu je to nějaký proces a každý proces znamená nějakou, jako, nějakou překážku v efektivitě. Takže vlastně, když to vezmu vulgárně, tak jako když to budu prát všechno do masteru, tak jsme všichni krásně produktivní, ale jednou za čas nám to prostě umře. A když bude vlastně něco klidně i na několik úrovní vlastně integrace třeba a testování, než to vůbec přijde do masteru a nasadí se to někam na produkci, tak je to výrazně bezpečnější, ale často výrazně pomalejší a je tam jako špatná ta zpětnovazební smyčka při vývoji. Teď jako jak to máme v Česko digitál, tím chci říct, že vlastně na tuhle otázku neexistuje jedna je správná odpověď. Ta situace Česko digitál je specifická v tom, že my zřídka kdy máme nějakou hromadu testerů a předepsaných testovacích ručních scénářů, který by někdo projížděl. Většinou to vypadá tak, že máte třeba vývojový prostředí, v tom se něco integruje, vytvoří se nějaký jako release kandidát, toho si vezme do prádla hromada testerů, najdou na něm chyby, nenajdou na něm chyby, když nenajdou, mergne se do masteru a pokračuje se. Tohle, tenhle luxus my v Česko digitál nemáme, protože nám chybí ta hromada testerů, takže jako máme tendenci spíš směřovat k tomu dávat ty věci do masteru, pokud to není něco ultracitlivého, a tím se zbavit tady určitý překážky v efektivitě. Ale samozřejmě vyžaduje to tím pádem větší určitou vlastní zodpovědnost od vývojářů, kteří nemůžou jako říct, jo, to jako z dálky to na mě působilo docela dobře, tak to tam hoďme a uvidíme. Ale člověk jako sám musí být zodpovědný za to, že to, co mergne, takže že nerozbije master. Takže my spíš jako směřujeme k tomu neoddělovat ty věci a přikročit k tomu oddělení teprve v okamžiku, kdy máme jasný problém, který stojí za to snížení efektivity vlastně. To, co se většinou snažíme učit vývojářem, jak tomu navádět, je opravdu zodpovědnost za ten kód, který vytvoří, a zodpovědnost za to, že jejich kód jde rovnou do produkce. Má to benefity v tom, že není tam takový falešný pocit toho, že když to nepůjde rovnou do produkce, ale do nějakého development mezikroku, tak tam to za mě někdo vyřeší, někdo to zkontroluje a všechny problémy se tam odladí, což se většinou nemusí dít ani ve komerčním světě a specificky se to neděje v rámci Českodigitál v dobrovolnických projektech, protože ty zdroje na opravdu kontrolu každého release prostě nejsou a spíš je to opravdu takový falešný pocit bezpečí, že když to je do development, tak se to vyřeší a ono se to nevyřeší a naopak více chyb potom ještě projde do toho masteru, do produkce, kdežto když ten člověk je rovnou zodpovědný za to a ví, že ve chvíli, kdy se mergne ten jeho pull request, že to okamžitě půjde do produkce, tak je zaprvé více motivovaný, protože ta cesta do produkce je kratší a vidí ty výsledky okamžitě a zároveň jako cítí tu zodpovědnost za ten kód, který vytváří. Teď bychom se mohli podívat na to, co to znamená z pohledu infrastruktury, protože k tomu rozdělení vývojových prostředí je několik možných cest. Ta nejjednodušší je opravdu tu infrastrukturu dobře parametrizovat a rozdělit ji opravdu kopie jedna ku jedné. Což znamená, že mám buď dva repozitáře nebo dvě branche, kde každý z těch workflows pro development a production má vlastní set GitHub secrets, což jsou ty naše parametry. A opravdu se vytváří jako dvě exaktní kopie celé té infrastruktury. Jako v komerčním světě se tohleto běžně dělá, že je produkční fork repozitáře a development fork repozitáře, kde
jenom nějaký admin, vývojáři mají přístup do toho produkčního a zároveň jsou dva cloudové účty, kde na jednom běží kopie té infrastruktury vývojová, na druhém produkční. Nicméně do toho stavu je velmi jednoduché se dostat s tím, co máme teď. Stačí vytvořit teď fork toho repozitáře. Jediná změna, která je potřeba udělat, je bucket pro Terraform State, protože jak jsme si říkali, tenhle ten name, což je jedna Terraform CD demo state, je globálně unikátní, což nám může být na jednom konkrétním účtu. Ale kdyby jsme si vytvořili fork tohoto repozitáře, změnili bucket na dva, což znamená vytvořili manuálně nový bucket v EU Central 1 nebo klidně v jakémkoliv jiném regionu. Já jenom myslím, že jsme teď na špatném kyblíčku, že myslíme tady ten bucket, ne? Ne, bo myslíme tady ten stav bucket. Stav toho Terraformu. Je stav toho Terraformu. Aha, dobře. Potřebujeme nový stav, potřebujeme dva stavy toho Terraformu, co nám musí být ve dvou různých kyblíčcích. Aha. A to byla jediná změna, kterou jsme potřebovali udělat ve forku toho repozitáře. Všechno ostatní by zařídili secrets, které by parametrizovaly i účet, na který pushujeme, což je na klíčem a tokenem, a i jak se bude jmenovat ten kyblíček, který je parametrizovaný secrets. Druhá velmi běžná cesta, jak řešit oddělení development a produkční prostředí, je, že vše je v jednom repozitáři, v masteru, a vlastně ten development a production sdílí část kódu a vytváří si jenom ty rozdíly. Specificky je to, většinou je to kvůli ceně, protože spoustu zdrojů, které v tom cloudu vytváříme, můžou být sdílené. Uvedu, u toho bucketu to nedává moc smysl, protože i kdyby byl production a development bucket, tak by byly napsané vedle sebe. Zná, že měli bychom data bucket production, který by se zase jmenoval podle a byl samozřejmě private, vždycky to chceme private. A vytvořili bychom novou proměnou a tu bychom přidali do celé pipeliny. Že u toho samotného bucketu to není vidět, protože ta infrastruktura nezdílí vůbec nic. Ale ve chvíli, kdybychom měli třeba databázovou instanci, což je velmi drahá věc v rámci cloudu, tak v běžně v deploymentech, víceméně na všech projektech Česko Digital, je pouze jedna databázová instance pro organizaci nebo pro projekt a na ní běží několik instancí databáze. Třeba development verze databáze, ke které mají vývojáři přístup a hrají si s ní a ladí nad tím. Potom produkční verze databáze, do které se připojuje master. Což znamená, že ty variables by nebyly jako rozdílná databáze, jako URL té databáze a uživatelské jméno ESLO, ale bylo by to ta konkrétní databáze v rámci databázové instance, což by byl parametr pro to, jestli je to development nebo produkční prostředí. Stejně tak sdílet, kde load balancery, sdílet, kde síťové prvky, velmi drahý návěs je třeba NAT, Network Address Translator. A naopak nějaké deploymenty, třeba Docker fileů, když chceme spustit něco v Dockeru, tak máme produkční běhové prostředí a development běhové prostředí. Asi to nejdůležitější opravdu nedělat to zbytečně, dělat to až ve chvíli, kdy máme silný case pro to tyhle ty prostředí rozdělit. Mm-hmm. Super, díky. Ty jsi zmínil jednu věc, která se v souvislosti s AWSkem hodně, o které se hodně mluví v souvislosti s AWSkem, a to je cena. Že vlastně častý dojem je, já to nechci mít na AWSku, protože to bude drahý. Jakým způsobem s tímhle, jako zvlášť v neziskovém prostředí, se dá pracovat? Já, jako, dá se vůbec říct obecně jako unblock, jestli AWSko drahý, nebo jak se na tohle díváš? Tam dost záleží, co chceme za tu cenu dostat. Protože AWS má strašně moc služeb, nabízí toho strašně moc
A obecně platí nejenom na AWS, ale víceméně v jakémkoliv IT, že čím míň manažujeme my, což znamená, čím víc za nás ta služba manažuje a dává nám v podstatě zadarmo, tak tím je dražší. Většinou, když se udělá velký skok v tom manažování, což znamená, že ten provider, což v našem případě je AWS, za nás dělá velký skok v těch věcech, tak se cena zdvojnásobí. Jako příklad je třeba, když mám VPSku i klidně na AWS, jenom čistou EC2 VPSku, tak ta cena je X. Ve chvíli, kdy deployuju Docker na třeba Fargate, což je automatický management běhového prostředí, kde jenom vezmu Docker a řeknu, chci, aby tohle běželo a je mi úplně jedno kde, je mi úplně jedno jak, ale prostě chci, aby to běželo, tak většinou ta cena se zdvojnásobí. A když udělám ten krok ještě dál, že neřeším už vůbec, jako, že to je Docker a mám jenom kus kódu a chci, aby ten kus kódu někde běžel a nezajímá mě opravdu vůbec nic, což je například jako služba AWS Lambda nebo mimo AWS na Vercelu, například jejich API servisy, tak zase zaplatím jako za v podstatě ten samý zdroj jako CPU, paměti, času ještě dvakrát tolik. Takže už jako v té nejvyšší abstrakci, kde mám jenom kód a nezajímá mě vůbec nic jiného, platím například čtyřikrát tolik, než kolik bych platil, kdybych měl vlastní VPS a to si sám spravoval na úrovni systému. No a dá se teda vlastně jako dá se to zhrnout tím, že jako z toho není extra cesta ven a člověk si jen může vybrat, jaký poměr vlastní práce a vlastních peněz chce vynaložit. Že buď to budu mít levný a udělám hodně ručně, nebo to budu mít drahý a hold, jako mám to s nějakým komfortem. Jako rule of thumb se dá říct, že takhle přesně to funguje. Jako čím větší chci komfort, čím větší chci předatelnost a nebýt závislý na konkrétních lidech, kteří mají know-how a potřeboval bych se jim třeba dovolat v noci, tak tím víc za to zaplatím, ale dá se říct, že tenhle ten poměr je odpovídající. To znamená, například, kdybych měl VPSku, měl člověka, který spravuje tu VPSku, tak prostě na konci roku ty náklady budou stejné. Oproti tomu, když tam toho člověka nemám a běží mi to v nějaké managed službě v nějakém public cloudu. A tak stručný zhrnutí by vlastně bylo, že jako pro účely Česko Digital, čili pro neziskovky, to AWS je vyhovující služba ve většině věcí, jakože že ty náklady jsou odpovídající toho, co za to člověk dostane? Rozhodně. Ty public cloudy mají velkou výhodu v tom, že není většinou potřeba jako dedikovaný člověk na správu. Je potřeba akorát člověk, který třeba v tom Terraformu, v repozitáři, ty věci nastaví, případně upravuje, ale ne někdo, kdo je na telefonu jako standby, když se náhodou někde něco rozbije. A druhá výhodná věc je, že i pro neziskovky jde získat poměrně dost kreditu, ať už pro AWS nebo jiné cloudy v rámci různých programů. V Česku je to třeba TechSoup od nadace VIA, který spravuje spoustu technických produktů, které neziskovky můžou získat zdarma a poměrně široce je využívat. Takže i na AWS poměrně rozsáhlá infrastruktura jde provozovat zdarma. Mm-hmm. A ještě vlastně by asi stálo za to říct, že Terraform není věc, která by byla jako přímo spjatá s AWSkem, že vlastně v případě, že má někdo jako obavy třeba z AWSka nebo se mu chce vyhnout z libovolných důvodů, tak vlastně to, co jsme ukazovali, tak vlastně úplně stejně jde spustit klidně nad DigitalOcean nebo nad někým takovým, nad nějakým poskytovatelem VPS. Čili vlastně ta logika zůstává stejná, mám nějak deklarativně popsanou infrastrukturu, poskládanou vlastně z těch stavebních prvků, který nabízí DigitalOcean a vlastně akorát ve výsledku to nevolá AWS, volá to DigitalOcean a postaví to něco z jejich stavebních bloků a mám vlastně to jednodušší účtování, který je spojený s VPSkou. Je to tak? Je to přesně tak. Tím bych uzavřel téma ceny. Nechceš shrnout, jako, co jsme se dnes všechno naučili a do jakého stavu jsme se dostali. Základní věc je, že ZSH nemá rádo pomlčky v názvech proměnných. To je taková jako důležitá věc, kterou jsme si s Martinem odnesli pro příště.
Dobře, když to zhrnu. Zásadní pro nás je, aby ty věci, aby projekty, na kterých děláme, tak aby byly pokud možno prostě na jednom místě, aby byly dobře třeba předatelný, aby se o ně dalo dobře, jednoduše snadno starat, aby k tomu nebyly potřeba lidi, kteří vlastně budou mít pager a budou k dispozici v noci. A proto vlastně hodně pracujeme s GitHubem a s automatizací. A ideální případ pro nás je, když vlastně celý projekt je v jednom repu, frontend, backend, infrastruktura. Ta infrastruktura je tam vlastně popsaná takhle deklarativně, čili ne tak, jako co je potřeba udělat, aby byla, ale jaká má být. A o aktualizace té infrastruktury se vlastně nestará konkrétní člověk, zase někdo prostě s nějakým nebohým pagerem nebo telefonem, ale o ty aktualizace infrastruktury se stará robot. Takže kdykoliv je potřeba změnit infrastrukturu, tak může někdo přijít, pošle klasický pull request, probere se robot, řekne jo, změnit tu infrastrukturu, jako pokud chcete tu infrastrukturu mít takovouhle, tak to znamená tyhle a tyhle změny, pak stačí vlastně mu říct jo, přesně tohle chceme, kód se mergne, Terraform se postará o změny, odpovídající změny infrastruktury, ať už v AWSku nebo kdekoliv jinde. A následně třeba může proběhnout nějaký další krok, jako třeba ten deployment typu vezmu nějaký data z nějakého adresáře, nadspoje do nějakého kyblíčku na S3 a tím třeba nahraju novou verzi nějaké aplikace na CDNku. A důležitý téma je teda parametrizace tady té infrastruktury, díky který v našem případě třeba, když vyvíjíme nějakou aplikaci v Česko Digital, tak ji vyvíjíme pod organizací Česko Digital na GitHubu, ale pak vlastně v rámci nějakého předávání tomu zadavateli tady to repo změní organizaci na nějakou jinou organizaci. A tam je důležitý moment, aby to neznamenalo, že nějaký nebožák bude procházet ty zdrojáky a bude přepisovat prostě názvy kyblíčků a takovýhle věci, jak jako na tvrdo zakódovaný řetězce. Takže vlastně při přesunu toho repa k jiný organizaci vlastně zmizí všechny secrets, pochopitelně, protože to je citlivá věc, která zůstává s tou organizací. Takže my vlastně předáme to repo někomu, kdo si tam nastaví nový ty secrets nebo nový parametry obecně. A jakmile tohle se chytne a oživne to na tom novém místě, tak to vlastně v jejich novém účtu na AWSku vlastně vybuduje úplně tu stejnou infrastrukturu, kterou to mělo u nás. A ideálně to naplní těma relevantníma datama a celý tady ten proces předání vlastně by měl být co nejméně bolestivý, což je to, co chceme. A vlastně jako asi je to, co by měl chtít kdokoliv, kdo ty věci chce dělat rozumně. A ukazovali jsme si ještě vlastně konkrétní use case té parametrizace, což je rozdělení nějakého vývojového prostředí a produkce. Tady je hrozně důležitý říct, že je dobrý tohle nedělit automaticky, nedělat to prostě reflexivně, ale je dobrý počkat, až budete mít konkrétní problémy. Ty konkrétní problémy pak budou dobře definovat, co je to správné řešení, a teprve na základě toho můžete udělat nějaké minimální změny, které třeba nebudou zbytečně duplikovat infrastrukturu a přitom pokryjou ten váš use case. A vlastně na závěr jsme se bavili o tom, že i AWSko vlastně, že to není jako nutně nějaká drahá věc, že to může klidně běžet zadarmo. Já třeba můžu dodat vlastně za naše provozu noviny. Máme v AWSku hromadu dat, používáme to pro uložení v obrázku a podobné věci a platíme prostě jako malý 100 koruny měsíčně, takže to je jako něco, co prostě nestojí za řeč v rámci jako té organizace. Zapomněli jsme na něco, Martine? Bylo to naprosto vyčerpávající. Kdyby měli vás nějaké otázky, jak jim můžeme pomoci? Tak jsme pro ně k dispozici ve Slacku Česko Digital, nejlépe v kanálu Česko Digital Tech, a moc se na vás těšíme. Vyzkoušejte si to repo k mání na GitHubu, takže se můžete podívat vlastně na ty všechny příklady. Můžete je využít jako zdroj dalšího copy and paste, stejně jako jsme to udělali my. A budeme se těšit na vaše dotazy, připomínky, ať vám to funguje. Děkujeme.